Dneska se opět podíváme na vaši moji oblíbenou sérii Dog to Titanic. Tady tu hlášku jste už asi nějakou trošku delší dobu neslyšeli. Každopádně pro vás, kteří jste tady na kanále noví, tak v tady té sérii jenom pomocí obchodování, přeprodávání petů se snažím dostat z ničeho až na Titanica. Natočili jsme už několik desítek dílů, každopádně v poslední době jsem neměl na tady tu sérii moc čas, protože je extrémně, ale extrémně časově náročná. No a teď bych se chtěl k tady té sérii vrátit, každopádně nevím, jestli to má ještě vůbec smysl, protože teďkon nám vlastně v tady té sérii Big Games úplně brutálně naházeli klacky pod nohy, protože v tady té sérii jsem dělal profit hlavně právě překupováním věcí ve stáncích. No a teďkon z každé věci, kterou ve stánku prodáte, musíte zaplatit 1% daň, takže si myslím, že nebude tak jednoduchý teďkon dělat profity a přeprodávat věci. Každopádně to vyzkoušíme a pokud by to nešlo, tak bychom se museli hod s tady tou sérií rozloučit a rozjet třeba novou sérii, kde se budu free to play snažit dostat z doga třeba až právě na Titanica pomocí farmení, pomocí obchodování. Pokud vás taková série bavila mě moc, tak mi dejte vidět dolů do komentářů. Každopádně, co teď máme aktuálně v inventáři, máme tady jednu Mrs. Claus, máme tady Enchanted Deera, Crystal Doga, 3 Happy Rocky, zlatou Hektketku, Pineapple Ketku, Goblina, Chef Ketku, nějaký hoverboardy, nějaký jeden party time enchant, který si zatím nechám. Kam ten roste na hodně na ceně nahoru. Pak tady máme Mystery Ticket a pak tady máme nějaký poušny, co jsme dostali asi za avkování. Pak tady máme docela dost vajíček, no a celkový naše RAP je něco kolem 1B, takže si myslím, že už se třeba tomu Titanicovi trošičku blížíme každým jedním dílem. No a teď jdeme tradovat. Co se teď stalo, když aktuálně natáčím tady to videjko, tak přidali v nedávném updateu hype vajíčko. No a já si myslím, že na tom hype vajíčku bychom mohli vycinkat nějaký profitek dneska, takže zkusíme. Dneska hype vajíčko profit, vezmeme to tady do Trading Plazy a hodíme si hype vajíčko a uvidíme, za kolik se bude prodávat. Když ho koupíme za rep nebo pod repem, tak si myslím, že za pár dní by mohlo jít nahoru. Pak až se bude blížit update, tak si myslím, že zase bude klesat, protože je dost možný, že tady ty hype vajíčka budou v každém updateu, ale je tam šance na Huge, je tam šance na Titanica a takovýhle věci mají vždycky všichni rádi, což je třeba i ten Titanic Present Gift a ten taky rostl na ceně brutálně. Samozřejmě na nějaký ceně se to pak zastaví, protože zase ta šance tam není tak. Ale tady máme teda hype vajíčko za 4,5, což si nemyslím, že je dobrý, ale co je dobrý, tak je tady vánoční stánek za 66. Na tom si myslím, že určitě vycinkáme nějaký profit. Pak tady máme nějaký komety a tady si myslím, že profit určitě neuděláme. Každopádně, co tady vidím nahoře, Charmstony, Arcade tokeny, tady ty klíče, tak to si myslím, že je taky bez profitu. Tamhle vidím nějaký další hype vajíčko nahoře. Za kolik je tady? Za 4,19. OK, koupíme jedno a myslím si, že ho dokážeme prodat minimálně za těch 4,5. Myslím, že za 4,19 bych jich měl koupit i víc, ale bohužel teď nemám u sebe džemy. Máme posledních 500k a zkusíme teda ještě nějaký zajímavý port na třeba Proplazu a uvidíme, jestli tam dokážeme sehnat něco za 500k s profitem, třeba nějaký hoverboard, ty taky jdou pomalu, ale jistě nahoru a na těch bychom taky mohli udělat nějaký profitek. Aha, tady jsou shiny hoverboardy, tak na ty úplně zatím teď nemáme u sebe džemy. Každopádně tady ta Proplaza se mi teda vůbec, ale vůbec nelíbí, tady není nic dobrýho, takže zkusíme ještě jeden teleport a zkusíme teda tentokrát portnout normálně klasický cat hoverboard. Myslím si, že ho koupíme do 450k, ale i za 500 se dá prodat, což je profit, i když to prodáme s tou stánkovou marží nebo daní, nebo jak tomu budeme říkat. Takže ta si myslím, že nám dneska prodělá spoustu gemů a celkově v tady té sérii, ale já doufám, že si to ještě rozmyslí Big Games a že odstraní tady tu marži ve stáncích, plus ještě takový to, že mailbox je čím dál tím dražší, ale pokud ne, tak ho třeba budeme méně prodávat ve stáncích a víc budeme tradovat. To uvidíme, záleží, co nám tady ta série přinese zrovna za obchody a za příležitosti. Jsme tady na další plaze, tady týpek prodává 576 hype vajíček, ty kráso, kde to vzal? Tady máme další věci jako Charmstony, tady máme ještě něco zajímavého, co bychom mohli koupit do sbírky, nějaký piňaty, ale ty jsou drahý. Co třeba takovej tap Power 7 za 20k. Ta Power 7 za 20k si myslím, že není vůbec špatná cena, to bychom mohli vzít, protože z Tap Poweru se teď kraftí ty XP poušny, které jsou potřeba i na Clan Wars. Pak tady máme teda ještě nějaký další věci, ale nic extra zajímavého. Jablíčka, ty mají asi bugnutý RAPčko, myslím si, že nemají hodnotu jakože 300. Každopádně, pokud má něco nebo nemá něco bugnutý RAPčko, tak se můžete podívat na naší stránku cvalues.com. No a my, když si tady najdeme třeba právě
to jablíčko, tak vidíte, že před dnem mělo hodnotu 225, pak rostlo brutálně nahoru na 3K, pak to ještě skočilo na 868 a teď už to klesá, takže ta reálná hodnota bude třeba něco kolem stovky až 200, takže se nenechám skemnout, protože na C-Value si to najdu, pokud i vy byste chtěli, odkaz v popisku a ještě máte každý jeden den na C-Value giveaway. Teď když natáčím tady to videjko, tak probíhá zrovna giveaway o Huge Wizard Vesty, ale většinou je tam nějaký huge nebo exkluziv vajíčko, takže na to nezapomeňte. No a my se jdeme podívat, co bysme tady mohli udělat za profítek dál. Ten hoverboard tady sice je, ale je v aukci za 800, tak to rozhodně nechceme. Tak zkusíme ještě jeden rychlej port a myslím si, že bysme mohli udělat ještě třeba profítek. OK, zkusíme ještě jednou. Zkusíme ještě jednou ten hoverboard. Myslím si, že na něm bysme mohli udělat profit. OK, za 450 rozhodně bereme. No a teď teda nastavíme stánek, hodíme ho tady do první řady a hodíme sem jednoho asi Happy Rocka. Zkusíme ho dát trošičku nad repem, třeba za 47,5 m. Plus sem teda hodíme to vajíčko, co jsme koupili, to hodíme za 4,65 m. Hodíme sem nějaký ty hoverboardy, ty zkusíme za 500 kus. A ještě sem hodíme nějakou exkluzivku asi ne, hodíme sem ten Tapower za 34k a uvidíme, co se prodá nebo neprodá. Za chviličku se vidíme v dalším vstupu. Prodali se nám nějaký hoverboardy a hlavně se nám prodalo hype vajíčko za 4,65 m. Samozřejmě, jak už jsem říkal, zase nám to trošku sežrala ta daň, ale máme u sebe 6,69 milionků, no a to už by mohlo stačit možná i na dvě ty hype vajíčka, i když spíš jenom na jedno, takže já házím port rovnou po dalším hype vajíčku, no a dneska doufám, na těch hype vajíčkách vytočíme pořádný profit. Vždycky se nejlepší profit dělá chvilku po updateu a hlavně na nových itemech nebo na itemech, které jsou najednou spojený s něčím novým, například přidej XP poušny, tak ty XP poušny se z něčeho kraftily a ty věci, které potřebujete na ten craft, šly brutálně nahoru, takže když budete sledovat takhle novinky v Pet Simulatoru, budete sledovat moje streamy, budete sledovat, co se děje, tak můžete na tom udělat brutální, ale brutální profit. No a my už jdeme na další nákup, třeba nějakého dalšího hype vajíčka. Ojojoj, tak tady vidím za 4 milionky jedno, no tak to je krásný profit, škoda, že nemám u sebe víc milionů, to by se možná fakt vyplatilo prodat za RAPčko toho huge. Já ho sem schválně zkusím hodit, klidně možná trošku pod rep a zkusíme, jestli nám ho někdo koupí a koupili bychom pak všechny ty hype vajíčka, co jsou tady za ty 4 miliony, takže schválně zkusím napsat a doufám, že na tom uděláme profit. Jenom doufám, že nám to nikdo nevykoupí, protože ta cena je jako fakt brutální. Myslím si, že v následujících hodinách, i kdyby jsme to měli prodat za rep, takže ten rep půjde nahoru. Samozřejmě záleží, kdy tady na to videjko koukáte, může to být v budoucnu disprofit, vždycky se musíte rozhodovat při té aktuální věci, když se to děje, a ne prostě potom, když koukáte třeba zpětně na něco, ale za 4 mega, když má 4,19 a myslím si, že tam velký potenciál, že půjde nahoru, tak si myslím, že je hodně dobrý. No konečně se nám to povedlo prodat, ty kráso, docela to trvalo a teď teda all in do hype vajíček. Bohužel nemáme už na další, na to nám chybí nějakých 300k, ale koupil jsem jich fakt hodně a doufám teda, že to ve výsledku bude profit, až to všechno prodáme. Máme tady ještě za 10,5 large gift. Ještě by jsem tady mohl zkusit napsat Vika, jestli je tady. Pravděpodobně už tady nebude. Každopádně nevím, jestli to bude z dlouhodobého hlediska profit, ale teď si myslím, že by to profit mohl být, takže já tady koupím asi ještě i ty large gifty takhle krásně a zkusíme ještě proběhnout, jestli tady není nic, na čem bychom mohli udělat další profit. Tady jeden large gift za 10,6, to není nějaký extra profit a jinak tady nic jiného asi tady na té plaze není. Skočíme teda normální plazu a uvidíme, jestli tam něco seženem. Tak ještě tady koupíme další large gift baggy, zkusíme prodat za 11 kus, ať na tom uděláme trošku profitu, a jinak tady nic extra profitem asi úplně nevidím, možná ty piňaty, ale ty jsou už takhle nad repem, takže ty asi teď kupovat nebudem. Vidím tady rainbow fruity za 60, to by možná šlo, rainbow fruity za 60, kdybychom je měli prodat jeden za 70, 80, možná i za kilečko, tak na tom taky uděláme profit. A ještě tady vidím Jester Doga a ten si myslím, že by mohl jít v budoucnu nahoru, takže Jester Doga taky vezmeme. Jdem nastavit stánek, no a jsem zvědavý, co dokážeme prodat. Máme skoro 9 milionů, no a pořád nám tady zbylo 739 rainbow fruitů a hlavně 11 hype vajíček, no a já si myslím, že je za
zase čas pokoupit něco dalšího, na čem bychom mohli trošičku vyprofitovat, takže si tady koupíme rovnou 5 large gift bagů. Ty si myslím, že úplně cenově moc dolů nepůjdou. Každopádně, co mě teď zajímá víc, tak je, co dalšího se prodává na Normál Plaze a jaký další hype vajíčko můžeme koupit za rep nebo pod repem. Pak to tam nechám za 5 milionů prodávat. Doufám, že se všechny prodají a koupíme si za to zpátky toho jednoho huge. Plus doufám něco navíc. To je teďkon můj plán, takže jdeme na to. No a co to tady vidím za profítek? Tady vidím 2 hype vajíčka krásně za RAPčko. Tak si je rovnou klidně obě dvě ty hype vajíčka nabídneme. Tam si myslím, že nemůžeme snad, doufám, aspoň v nejbližší době udělat disprofit. Takže teď aktuálně tady ještě koupíme jeden tady ten cat hoverboard za 460, když jsme dneska prodali nějaký za 500. Máme v inventáři 13 hype vajíček, budu se snažit každý prodat za nějakých 5-6 milionů, plus ty large gift bagy, plus ty rainbow fruity, no a pak za to koupíme nějakého dalšího huge. Každopádně to uvidíte až v dalším díle, proto abyste ho neprošvihli, nezapomeňte dát odběr, nezapomeňte dát zvoneček, ať jste tady vždycky ready a nic neprošvihnete, nezapomeňte hodit palec nahoru, dole v popisku máte všechny potřebné odkazy, odkaz na náš merch, Instagram, Discord, ale taky je tam třeba odkaz na Sivelius, kde si můžete zkontrolovat ceny petů, ale taky samozřejmě můžete dorazit v popisku na náš kick, kde streamu každý den, můžete tam získat zdarma věci a samozřejmě můžete tak přijít i na živý vysílání. Mrkněte na ostatní videjka, nezapomeňte sad z Varmy LP ve Forta Item Shopu, až budete kupovat cokoliv online. Heureka, Alza, všechno v popisku, mějte se krásně a vidíme se příště. Čau, čau!